zajistit. Jo? Tak jeden? Jo? Hop! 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 Já se tam podívat. Já si jel na hlavu, jo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jednou jsem strh na střed. Tak já jsem tu fixu nechal vzadu, ty vole, Míro. Jo. Ale něco ti poradím. No? Kvůli rychlosti. S tou puškou se míří daleko líp. Jo. Takže na první ráno si na mis, to si tam dej vteřinu na to zacílení a tu druhou ránu tam odmáčkni bezprostředně zatím. Uvidíš, že to tam budeš mít. No, můžem zkusit. Sláně, uvidíš, na kolik funguje ten tvůj kompenzátor a ten tlumič zpětního rázu, jo? Já jsem to byl zvyklý normálně furt sledovat mouchu, jo. No, ale ten druhý výstřel je hrozně pomalej, Míro, jo? Já ji ale vidím. Zkus to tam odmáčknout, no. Já ji vidím. Ty vole, tak nebudu odmáčkávat, když vidím, že vybíhá na hodně. No, nejmí. Jo. To není, že zůstane na fleku, to by taky nezůstává flinta na fleku. No, nezůstává, ale je to buh, buh, jo, nemusí se udělat buh, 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 no. Buh, buh. No já nevím, byl tam pomalejší? Byl. To ti řeknu to určitě. Dolů, já jsem tě viděl. Jednou jsem jí nedal dolů, to je pravda. Ty máš vybito? Jo. Já natáčím. Jo, ty natáčíš, to bude zase dílo. Dvě hodiny tam můžu udělat. Spíš nějakou fotku, vole. Dvě hodiny záznamu tam můžu udělat, v kuse. Jo. Jsem dostal od Segry, víš, telefon. Aha. Chcel ho na hlavu a střílíš na střed, tak mu dej vlevo na hlavu a uvidíš. Co? Na hop, ho střílíš toho levýho do hlavy dvakrát. Bůh, bůh, jo? Aby jsme nemuseli chodit, to uvidíš odsaď. Připravený? Jo. Hop! Vole, jsou nad, podle mě. Tam vůbec nemá, že ne? Ne. A nebo má, počkej, má tam nějakou, ale to spadla zálepka asi. Ty jsi šel na hlavu, ne? No, pro, je tady, a ono potom ta druhá, to, druhá jde naopak do ruky, vole. Tady? Jo. A tady. No, jak jsi strhnul. To ti dělá ten... Ten kompík je účinej, vole. Ne, tomu nedělá ten kompík, tomu dělá ten zákus do ramene, proto a to pak, strhne no. Dolů. No, trošku to chodí dolů, no. Tak hele, zkus pomalit ten rytmus, jo? No prostě budu koukat na mouchu, vole. Protože to... podle mě, kdyby si šel rychle právě, tak by tě ta druhá nešla tak dolů, Míro. Ne, tam dělá, to dělá ten tlumič v té pažbě. Jo, ale rozumíš mi, teďka je otázka, jestli kdyby počkal, jo. By byl ještě níž, počkej, anebo jo, kdyby já to tam odmač... Já si to dám za ramene, protože tady to bylo takový zamíření na hovno, jo. A rychle za sebou, buh, buh. Teď tam jsou. U tý žlutý čupky, vole, jo. Který tam je. Tam vidím. No ale je to pomalý, je to buch, buch. No, já mezi tím, já sleduju, kde je moucha. Já to zkusím poslat tam k tobě, jo. No. Aby jsem jako si věděl, o čem mluvím, jo. Ten levej terč, jo. No, to je jedno, ale tak si to dej na pravej, jo. Tam? Tam čtyři, ne? No. A který byly ty? Moje byly tady a tady. Jo. Tak já se trošku ní. A viděl jsi tu rychlost, jo? Ten buch, buch. Každý má svůj rytmus, ale uč se to. Půjdeme blíž na 10 metrů a zkusíš si to na hlavu. Jo. Já třeba, když jsem připravený na stage, tak já už mám zapíchnutou pažbu v rameni v místě, kam ji budu zvedat, jo? Protože ten, kdo má pušku tahle a pak to dává na ramene, tak většinou to špatně docílí. Tady nedávám. Podívej se na sucho,
který máš obvykle, spustí dolů, 45 stupňů a teď jsme připravený. Můžem? Jo? Tak jeden, hop. Zkus to znovu. Nemůžu říct, že bych byl pomalejší, vole. Nebyl jsem. No. Dal si výstřel, on dal dva, pak si dokončil. No. Jestli chceš, já tě to pak pustím. Dobře. Máš zajištěno? Jo, zajištěno. Takže můžem? Připravit? Počkej, ale startuj jenom to ty. No, tak radši jo. Dobrá, ready? Jo. Stand by. Hop. Teď jsi byl rychlejší. Jo. Pojď znova. Ready? Okay. Stand by. Hop. Ty vole, teď už je míra rychlejší, vole, jak ty. Pojď dozadu, o pár metrů. Pojďte na mojí úroveň, sem. Nějakých 20, ne tady. Takhle, 15. No, to je 20, na konci, no 15, 18. Tak. Ready? Jo. Stand by. Hop. Ty vole, teď už to tam sype tak rychle, že nevidím druhý výstřel, vole. Jo, tak znova. Stand by. Hop. Vyběj to. Já mám nějaký náboje.